Toto jsou prosím 3 mrtvoly, které poté najdu spokojně si dejte. No, přijďte jim také. Natoč to. Kapucíni. Ej lidi, kapucíni mají kapucíni. Tu je. Ty vole, také hrobíš ty. Co s mami budete i vy? Takhle, také hubénu. Šlechtičná Izabel. No prostě jak to máš? Počkej, já nevím. Mega boba. Ne? Že to musíme. On mě vyslávil. Já nic jiného nepřekrytám. Já se komplet to musím. Jo. Dopadni vás, to je slyšet. Ty to stejně nenatáčíš taková Ačko. Zbytečně to zveřejňováš takhle. Ano. Jdeš, albo chlapky spod... Protože se tam baltecha. Nestačím. Dopadni. Dušo. Až inteligent. A naši dva. Hezky. Inteligent. Říct do hlavy. No nic, já. Kdo se stydí? To jako všechno. Ano. No, já si pak budeš. No, teďkom jsem ožralec a pobuda a hraju Ano. Aua. Tak vystupujeme? No, co? Tak už si rád, už dobré. Jo. Tam doslyšej hlas? Jo, všechno. Vypadni, Tak jo. no, jak se máš? Ne, mi už ne! Daška, Pavě. Čau, už funguje. Jak se máte? No, my se máme dobře. To byl výlet do Bemna, ten jsem uskutečnil 10.6.2004. To tam je na kameře, Milane. Všechno to uvidíte, nebo spíš už jste to viděli. A co nevidíte, to se dovíte. Už to vypní. To je Oscarový film. To. Jo, máme on. kurva, Mila. Ahoj, čest! Ano. Já vím, že už je dost pozdě, ale... Co pozdě? Jasně, že ano. Jak pozdě? A ne si dám to. Počkej. Ano, a máme tady novou českou superstar. Jo. Jo. Řekneme pěkný odtuk. Do pozadí. Čet asi ne... Jo, nahrávám to. Paní učitelka odchází na WC a já... Počkej. Teďka řeknu poslední větu. Co je? Natoč, víš co natoč? Jak mě nevěděl. Víš co natoč, jak budeme vycházet z autobusu. A kdy budeme vycházet z autobusu? No vylezeme všichni předem. No, tak vylezte.
Ale ty už tam musíš stát, ty budeš stát předtím. Vidím můj prd. Postupně. Jo, no tak Pindur, jo? jasně. Budeme pilízat postupně, ale ty vezeš první. Tam na... Papa. Nevím, jestli mám ukázat držit nebo nemám. To je na tobě. Ale jo. Stačí. Píč. Píč, jo. Dám šápon s bagetou, no. Hovado. Ale palo. Jdi vole, bacha. To jsou orgie s bagetou. Máš nebo bacha? Píč. Bageta. Jo. Ale ta se je Ahoj. Jo, mám vás všechny. Mám vás všechny. Jo, ty taky mám. Mám vás všechny. Žvoším? Tak ho pavou potom, já? Dnes budeme malovat školu, protože jsme to. Kurva, ty jsi nejhorší. No tak já nevím, co říct. Neříkej nic, jsi Páňu? Ty Páňu. Jste malovali ve vytvarné výchově, tady Jiří Manga, nohy jako Jiřího Mangy, tady to bylo přikreslené výhodkou, tady je Kateřina Franková, to je asi Nitrenková, a tady jsou takové části s zbytku rukou. A tu jsou podpisy, poslušujete, a je vytréno Jiřího Mangy, to, tu, a tu se zase bavili děcka. No a to tak všechno. Milan, nekam be... 18 kapů. Šachy. Ne, to už Milane, někomu hrají, musím se soustředit. To je soustředění akci. Ale jako... Ty brýle na hlavě. Soňa, úsměv, ne? Soňa! Dál. No. To je lepšího. A toč to. Já to... Počkej, tak... Za tím čelícem. To model na Soňanovskou. To jsou samé karty. Samé. Mario. Jasně. Jo, smakáme, no. Aspoň něco. Tu další. Učebnice, no. Eva, čau. No jo, Fritka. Zabět. Lucí. Ahoj. Jo, Lucka, pěkná. My jsme dva bratranci, Radim a já. My jsme rovní přátelé. Radim, no, bereš plachý člověk. Americký úsměv, Radim. Ale pojď mi už to. Pojď. Jo, to je dobré. Kamáš. Počkej, já tam budu taky slávit. Já nevím, co já můžu říct. Proč? Žubu Zacharka. Píčo. To je slyšet. Mama vygumuje. Neber mě. To jo, já tě neberu, já se na to můžu vysvět. Když to svítit? A je. Na tom přibližuješ. Ale největší jméno To je náš Jiří Manga. To máš. Počkej. Co to máš? nevím, jo, ale Co to je? Tu se hrajou karty. Už 3 hodiny v kuse. To přiblížit a pak můžeš... Co to je hrabec, to si nevšímejte. No a náš Radímek opět. Podívejte se. A penězí, dívejte se, jaké má peníze. Právě se opaluje. nuda. Top modelka. No to jo. Opaluje se matričko, to je opalování. Ještě víš? Ne. Míšo, podívej se. Míšo, nečím se. Jak bys to nastavil?
Milan Bystry. No, takže se nám blíží konec plného roku, že? Odevzávají se knížky, že? Slyší ty? A kontrolují se každým rokem i úpravy. A tady paní naše třídní učitelka Mogoru Alena Rakuska. Tady k nám a vybírá nám za to tvrdé peníze, které se zase všechno účtuje za to. Jo, no. A tady vidíte právě vaše v akci. No, dobré, už